Ahoj přátelé, příznivci mých stránek. Tady je Vlasta. Všichni vás zdravím, venku sněží a mě trošku myšlenky jako vedou k loňské zimě, kdy jsem byla opravdu energeticky jako unavená. A zpětně si to uvědomuju, že to bylo po té době toho izolování psychického nátlaku a ani jsem si to sama nechtěla tak jako připustit, co všechno jako by na mě jako působilo. Já jsem dneska ráda, že to je pryč, že se můžu potkávat s lidmi, že se můžu potkávat s váma, pokud jsme se neviděli, tak ještě máme šanci se potkat. <laughs> A prožila jsem neuvěřitelný čas, protože opravdu z takové té totální únavy, nechutí k jídlu, jsem se dostala úplně na jako druhou hladinu, kdy se mi všechno spravilo v těle, srovnala se mi váha, přibrala jsem, takže už nejsu pohublá. <laughs> hura, hura. A navíc se cítím dobře, cítím se neuvěřitelně dobře a ještě mě nikdy tak dobře nebylo. A i když mi přátelé říkají, no ty jsi měla vždycky tu energii, to jsi měla vždycky. Říkám, no jo, tak to jsem měla, tak jsem chtěla zářit, tak ať jako, že jsem taková tohle, ale pak jsem přišla domů. Ne, tak tu energii mám pořád. Jasně, že jsou někdy dny, kdy potřebuju úplně vypnout a udělat si ten den pro sebe. Ale pak jsou takový ty momenty, kdy si říkám, hele, zastav se, děvče, není ti 20. <laughs> no, velikánská sranda. Zažila jsem opravdu velkou proměnu z takového nastavení vnitřního, že jsem v tom důchodu, no tak někde si něco tak jako přivydělám, jo, tak budu počítat ty peníze, co mě přijdou, a v hlavě to mám osekaný. No děvče, tak na to nemáš, tak o tom ani nepřemýšlej. Tak ráda jsem jezdila na dovolený, když je zaplatila firma. Wow, už je to zase tady, můžu jezdit. A navíc s lidma, s je mi dobře. No to jsou neuvěřitelné věci, na hromadu věcí jsem zapomněla. To, že je mi dobře, že se cítím dobře, že se potkávám s úžasnýma lidma, no to to je, to je boží dar, to tak, to tak, prostě je. A sdílet to, co prostě se děje a co můžeme změnit a zlepšit, no úžasný. já jsem si řekla, že prostě to své znalosti a, a to, co prostě ze mě tak výběrá, že to všechno dám tak jako pod jednu hlavičku a to je Fit pro život dosta plus. Protože být v dobrý pohodě, hýbat se, potkávat se s přáteli, a mít tělo v super kondici, jak pro ženy, aby měli ten šmrnc a pro muže, aby byli v té své síle, aby nám to všechno úžasně fungovalo, no tak to prostě mě dává neuvěřitelný smysl. Takže já budu ráda, když se propojíme na sítích, na Facebooku, tady na YouTube, no prostě kdekoliv. A věřte, že pokud máte špatnou náladu a spíte, já jsem taky loní spala, <laughs> nemusíte. Opravdu se mi to tak jako úžasně změnilo, že prostě člověk nemusí být smutný. A ne, ne, nemusí být na to sám. Takže dole máte spojení, kontakty, ozvěte se mě, dělám konzultace zdarma, ráda se s váma potkám pozdělím svůj příběh, ale příběhy lidí, kteří se mi jako za ten dlouhý čas jako kolem mě poskládali a je úžasný, když můžeme společně tvořit zdravější společnost. Tak krásný čas vám přeji.